Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Dneska je neděle, druhý den super víkendu kulturistiky a fitness na Slovensku, mistrovství Slovenska v Nitře. Vedle mě stojí Láďa Kurčík. Láďo, ahoj. Dobrý den, já taky zdravím všechny fanoušky kulturistiky na Slovensku samozřejmě. Já jsem překvapený, že to jsi, protože v Česku máme dneska mistrovství Čech. Co děláš na Slovensku? Proč zrovna tady ta soutěž? Ano, já mám v Čechách holku v bodinách a věřím tomu, že si vede dobře, ale mám kluka, kterýho jsem připravil už loni první rok na juniory a dneska jsme se představili na mužích. Je v dost dobré formě, v 70. věřím tomu, že to nedopadne špatně a jedu si s ním celou tu sezonu, ještě příští týden jdeme do Hnuště, takže objíždím slovenský závody se svěřencem teďka. Já jsem viděl fotky tohohle kluka u tebe v Olympii v Opatově. On tam trénuje s tebou, dojíždí nebo je přímo z Prahy? On je vlastně pochází z Humeného ze Slovenska a studuje v Praze, žije v Praze, takže trénujeme v Praze, no. Takže jsi asi spokojený s tím, jaký k němu máš přístup v té přípravě? Jo, on je to poctivý kluk, chytrý kluk a jdeme druhou sezonu, respektive druhý závod a udělali jsme strašný progres, strašný zlepšení. Jo, tak to pak nelituješ ani cesty, ani času, že prostě musí snímit i daleko na Slovensko. Prostě věřím tomu, že to má smysl v tomhle případě. Jaká příprava z tvýho pohledu byla náročnější, ta letošní nebo ta předchozí? Jak to říct takhle, u něj je náročný opravdu jenom ten závěr, protože on je tak jako velmi inteligentní, edukačně inteligentní člověk a dost těžce nese závěr diety. Čili tam já to musím vzít celý na sebe u toho Ivana a on pak se na to spolehne. A pak je schopný podat fantastický výkon, který třeba podal dneska, si myslím, tady předvedl parádní výkon, i když ta kategorie, ta 70 není početná, ale jsou tam výborní kluci. A on, když to já vezmu na sebe tu finální starost, takový ten závěr, ten poslední týden, kdy opravdu se starám o všechno, tak je schopen mi předvést, odměnit mě maximálním výkonem a to se myslím dneska podařilo. No. Hodně jste tady v zákulisí pilovali pozování. Je to kvůli tomu, že on je vlastně nevyzávoděný, nemá toho za sebou ještě moc. Je to značně tím, že je nevyzávoděný a oni tady šli, došlo k té situaci, že šli rovnou v finále, takže první představení bylo v té volné sestavě. A on není úplně pózer, úplně od duše, takže jsme to museli pilovat, protože to byl ten první dojem, který rozhodčí uvidí, takže jsem chtěla, ať ho zanecháme dobrý. Jak zatím hodnotíš tady ty závody na Slovensku? Já jsem tady od včerejška, tady jsem viděl i holky, ty asi vidíš jenom muže, co říkáš hlavně na kategorii do 90 kilo, to je šílená. Jo, my jsme přijeli včera podvečer a tu 90, přesně, že to říkáš, teď jsem to říkal jednomu z těch kluků venku, ta je teda úžasná. Musím říct, že jsem v Československu už neviděl řadu let. Troufám si říct, od doby nás s Čadou, s Vrábelem, s Orosem, já nevím, s kým, s Horvátem, neviděl takhle dobrou 90. Já vím, že si tak jako přihrývám polívtičku, ale myslím, že tyhle kluci jsou fakt takhle superoví. Máš plánu ještě letos nějaký soutěže na Slovensku se svýma klukama? Ještě půjdeme s Ivanem mistrovství Slovenska juniorů v Hnušti za týden, určitě. Jaké budou ambice na tady tu soutěž? Uvidíme trošku jak dneska, ale věřím tomu, že máme, až si troufám říct, snad jako medailový ambice. Věřím tomu, že jo, že to není moc velkohubý, no, v 70. Slovensku se teďka hodně v kulturistice daří, ale hlavně v profi. Letos svoje profi debity absolvují Roman Vavrečan nebo i Michal Kryžánek, co říkáš na tady ty kluky? No, Vavrečan to je prostě zjev z vesmíru, ten je prostě parádní, krásnej. Kryžánek je prostě obluda veliká, svalnatá, jsou to zajímavý kluci. No. Řekl bych, že právě v profi u nás v Čechách ty kluci jsou v chlapech lepší, tady bývají holky, ale tady zrovna tyhle dva kousci, samozřejmě včetně Maja Čambála, kterýho nemůžeme vynechat, jsou to prostě taková trojka už a samozřejmě Andy Mozolány, který jako tvoří docela velmi dobrý základ profesionálů na Slovensku, bych řekl. Poslední roky pro kulturistiku jsou parádní, jak pro Slováky, a i pro Českou republiku. Čím to je? No já nevím, já si myslím, že to je tou obrovskou tradicí, že to prostě, každý to schazuje na ten boom, ten boom je, ale já si myslím, že se potvrzuje lety ta tradice. Ta tradice, že prostě v Československu, Česku a na Slovensku byla vždycky tradice cvičit a bylo to o kulturistice, nebylo to o nějakým jenom promenádování. A já říkám kulturistika i fyzikům, klasikům, pro mě to je bikinám, pro mě to je všechno kulturistika. Já říkám na školní, když školím trenéry, že když se převlíkáš, natíráš se nějakou divnou barvou, držíš dietu, je to kulturistika. A myslím si, že to tou tradicí teda. V Česku byla teďka strašně důležitá událost volby prezidenta. Ze Slovenska můžeme vidět, že je to strašně důležitý, kdo je v tom vedení, protože to ovlivňuje celou náladu v zákulisí. Někteří lidé do toho nevidí, někteří vidí víc. Závodníci pak třeba i nechtějí závodit. V Česku vyhrál Tomáš Bureš. Jak tady to hodnotíš ty? Já si myslím, že konečně to, byť Tomáš není žádný bafuňář ani naturelem, ale je to člověk ze závodů. A nemůže si člověk myslet, že on bude sedět na tom sekretariátu a nemůže řešit. Na to bude mít štáb a tým lidí, ale bude tím předsedou, který chápe pozice, který chápe věci, že se musí závodit nějakým způsobem regulérně, že se musí věci připravit pro závodníky a pro ten marketing celý. A Tomáš, i když není bafuňář, tohle umí, má proto určitý daný talent a cit, si myslím.
Máš v Česku nebo na Slovensku nějaký závodníky, který tady třeba dneska nebo ani další týdny neuvidíme, ale ty se na ně těšíš třeba do budoucna a chtěl bys na ně upozornit? Hele, jsou to samozřejmě profíci. U nás samozřejmě teď čekám, co převede Míla Šáďa v New Yorku. Čekám, že u řady kluků něco, tak jako těším se na to, stejně tak na Slovensku, těším se, když se vrátí na pódium Čambal třeba. Jo? Když jsme tady u těch profíků, Vojta Koretenský včera, myslím, čtvrté místo v Irsku, co na tady to říkáš, protože konkurence byla fantastická, Samir Trudy, zatím vedoucí závodník žebříčku na kvalifikaci pro Olympii, tam skončil, myslím, 8. nebo 9. No. Já myslím, že to byl strašný nářez a Vojta přišel zase lepší a uviděl si před týdnem v Olympii. A on má pořád co dát, je to prostě, a už to není no-name závodník, je to pan kulturista, který vyhrál pro show, já si myslím, že to je paráda. Samozřejmě čtvrtý místo si asi řekne, ho trošku mu vadí, ale je to parádní výsledek a on je hlavně výborný, opravdu. Hodně těžká otázka pro tebe, Tomášovi Kašparovi se hodně daří v Elite Pro a půjde proti Michalovi Kryžánkovi. Troufneš si takhle na kameru říct, koho favorizuješ? Hele, v tuhle chvíli, já jsem neviděl nikdy pořádně Kryžánka naživo. V tuhle chvíli z pohledu, že Tomáš už tamhle co povyhrával a že to je fakt maso strašný, tak si myslím, že ten Tomáš zatím. Dobře, Láďo. Já doufám, že se vám dneska bude dařit a vlastně i za týden na mistrovství juniorů. Děkuju za rozhovor. Děkujem, já taky. Díky.